Ještě přednedávnem to byla celkem pohoda vybrat si telefon ze střední třídy. Kraloval zde Zenfone 5, Honor 10, Nokia 7 Plus a nebo Pocophone F1. No, jak se ale blíží Vánoce, každý z výrobců se snaží přijít s co nejlepší nabídkou a začíná se nám to v hranici 6 až 9 tisíc docela slušně zahušťovat. No a do toho všeho navíc ještě přichází Huawei Nova 3i s nádherným designem, no a já si troufám říct, že do vánočních prodejů ten telefon promluví celkem slušným hlasem. Tak pojďme se podívat, co je ten telefon zač. Stejně jako u větší Novy, i tady zaujme především vzhled. Nebál bych se říct, že tato nádherně barevná skleněná záda jsou již ikonická, protože spousta výrobců začíná dokonce napodobovat. Telefonu to totiž nesmírně sluší, no a skvěle padne do dlaně. Navíc v těch sytých barvách se ztratí nějaké otisky prstů, které zde ulpívají jako nic. Tlačítka jsou potom tak akorát na dosah palce a na ideálním místě, na rozdíl třeba od Sony, totiž tady najdete takhle ideálně i čtečku otisků prstů. Pravda, viděl jsem u Huawei i rychlejší čtečky, na druhou stranu je tahle ta ale spolehlivá, no a úplně to samé platí o odemykání obličejem. To funguje díky přední kamerce schované v předním výřezu. Pokud by vám náhodou i tento výřez zvaný notch vadil, schovat ji můžete samozřejmě v nastavení. Displej o velikosti 6,3 palce disponuje Full HD plus rozlišením a vypadá moc hezky. Je lehce saturovanější, ale barvy si můžete pohodlně upravit nastavení a především není vůbec špatná u tohohle displeje čitelnost na přímém slunci. Co se mi ovšem líbí nejvíc, jsou na střední třídu opravdu tenké rámečky. V tomhle ohledu si Nova 3i bere jen ty nejlepší vlastnosti už z dražší sestry Novy 3. Jen škoda, že barevná notifikační dioda je umístěna mřížce sluchátka a nejde moc dobře vidět, no a tím pádem je tak prakticky i zbytečná. Na co jsem byl potom nejvíce zvědavý, je nový procesor Kirin 710. Nova 3i je vůbec prvním zařízením s tímto čipem, no a musím říct, že společně se 4 GB RAMky rozbíhá prostředí hezky plynule. Nikde žádné záseky a i otevírání APK je vcelku rychlé. Rozhodně jde cítit rozdíl třeba oproti staršímu procesoru v P20 Lite. Naopak takový Honor Play je pochopitelně rychlejší. Nejvíc se Kirin 710 blíží rychlostí asi ke Snapdragonu 636, který pohání třeba Zenfone 5, který je ale ovšem o tisícovku dražší. Po softwarové stránce Nova 3i pohání Android 8.1 Oreo s tradiční nadstavbou MUI a na všechny apky poslouží hned 128 GB úložiště, což je naprosto úžasná kapacita na telefon ve střední třídě. Co se další výbavy týče, telefon je duální, přičemž druhý slot je klasicky hybridní, takže si musíte vybrat, zda v druhém slotu bude paměťovka nebo SIM karta. Ale vzhledem k tomu, že uvnitř je 128 GB úložiště, tak podle mě asi žádnou paměťovku ani nepotřebujete. Pro pohodlné placení mobilem máte k dispozici anténu NFC, dále tu je 3,5 mm jack, průměrný, ale hlasitý reproduktor je Vespod, no a bohužel také microUSBčko. To je asi největší mínus, které jsem v tomhletom telefonu našel. Nejde jen o modernost, ale také o fakt, že nabíjení je pomalé a zabere vždycky více jak 2 hodiny. No, každopádně alespoň je tu větší 3340 mAh baterka, s kterou jsem vydržel 2 dny na jedno nabití při střídmějším používání. S běžným používáním bych počítal spíš výdrží do odpoledních hodin druhého dne. Opomenout však nemohu ani tu skvadru hned 4 fotoaparátů, jimiž Nova 3i oplývá. Na zádech je hlavní 16-megapixelový senzor s trošku horší světelností 2.2 a druhý 2-megapixelový senzor, jenž pomáhá s rozmazáním pozadí. Jde tady prakticky o stejnou sestavu, jako má třeba Honor Play.
I přes na první pohled horší parametry nejsou fotky ale vůbec špatné a opravdu se občas vyplatí zapnout umělou inteligenci, která přidá saturovanější barvy a ostrost. Na druhou stranu přijdete často vyhlazováním o detaily a večer bych ji nechal pro jistotu vypnutou, jelikož jsou pak snímky rozmazanější. Aspoň já totiž preferuju radši ostřejší fotky s větším šumem. Pochopitelně je tu řada dalších režimů a můžete vytvářet i vlastní emoji, ale upřímně, koho taková věc zajímá? Spíš vám řeknu, že přední 24 megapixelová kamerka má rovněž 2 megapixelový senzor navíc pro hezčí portrétní snímky, no a taky nefotí vůbec špatně. Celkově se ovšem najdou v této cenovce lepší fotomobily, no a je jasné, že Nova 3i útočí předně na design. Jak jsem říkal v úvodu, Huawei Nova 3i je podle mě ta střední třída, kterou měla být už P20 Lite. I přes velký displej působí telefon relativně kompaktně a je zejména pro ty, kteří chtějí nádherný stroj se slušným hardwarem a foťákem, za který se nemusí stydět. Jen to micro USBčko mi to tady vážně kazí. Za 8,5 tisíce se jedná o dost možná nejhezčí zařízení v této cenovce, ale výbavou či fotoaparáty dokáží tenhle ten Huawei už dnes ostatní porazit. Zejména třeba Honor Play se svým Kirinem 970, větší baterkou a celohliníkovým tělem je ve všem stejný nebo ještě lepší a stojí úplně stejně. Je tu ovšem také Asus Zenfone 5 s optickou stabilizací, Xiaomi Mi A2 a pokud si tisícovku připlatíte, dostanete se na území Pocophonu a dalších. Trh je prostě dnes této cenovce hold přeplněn. Jen málo který kousek bude ale takhle krásný, s tenkými rámečky a stále velice solidní výbavou. Jestli vás ale nejvíce zajímá, jestli si připlatit tisícovku oproti P20 Lite, aspoň za mě hurá do toho. Za tu tisícovku totiž navíc dostanete o 50% výkonnější procesor, tenčí rámečky, hezčí design a o krapánek lepší foťák. Na co schválně říkáte na Novu 3i? Napište mi to dolů pod video do komentářů. No a jestli se vám tohle video líbilo, tak nám dejte palec a nebo odběr. To je pro dnešek všechno, já vám hrozně moc díky za sledování, no a budu se těšit, že se uvidíme příště. Mé jméno je Petr, huramobil.cz a čau u dalšího videa.